Dámy a pánové, dobrý den. Dnes odpoledne bude ustaven poslanecký klub TOP 09 a ihned zahájíme jednání. Máme předběžně domluveno několik schůzek a některé ještě domluvíme. Předsednictvo strany se dnes dopoledne zabývalo strategií našeho vyjednávání a já bych vám ji rád představil. Jak všichni víme, dnes pan předseda Babiš, vítěz voleb, jde do Lán dostat pověření k sestavení vlády a jak pan předseda Babiš, tak pan prezident Zeman se netají svojí preferencí, že se bude jednat o menšinovou vládu, tedy jednobarevnou vládu ANO, která dle slov pana prezidenta Zemana, které jsme mohli zachytit ve sdělovacích prostředcích, může díky prvnímu, druhému pokusu a vůli prezidenta republiky vládnout v podstatě neomezeně dlouho bez důvěry. To je podle mého názoru, podle našeho názoru, to je sice formálně dle formulací v ústavě, ale je to na hranici vůle a zvůle. Spíše už se to týká zvůle. Jinými slovy, na ustavující schůzi, která začne 20. listopadu, nebude podle TOP 09 zásadní otázkou, zda předsedou sněmovny bude zvolen poslanec Vondráček či poslanec Fiala. Ale zásadní otázkou bude, zda jednotlivé frakce si přejí ustavení a jmenování jednobarevné vlády ANO, která nebude mít v tu chvíli dohodnutou většinu. To je ta zásadní otázka. Jednotlivé frakce se k tomu vyjadřovaly a s výjimkou ANO a KSČM všichni řekli, že takovou vládu si nepřejí a takovou vládu podpořit nemohou. Mají tedy na ustavující schůzi všichni, tedy máme všichni na ustavující schůzi, tu jedinou možnost, jak takové vládě zabránit. Nevolit ani Vondráčka, ani Fialu. Neustavit schůzi poslanecké sněmovny do té doby, dokud nevrátí Andrej Babiš své pověření prezidentu Zemanovi, popřípadě nepřijde s transparentním řešením své většinové vlády. Nebude-li totiž schůze ustavena a nebude zvolen předseda sněmovny, nemůže Sobotkova vláda podat demisi, nepodá-li Sobotkova vláda demisi, nemůže být jmenován předseda vlády Babiš a nemůže sestavit svoji menšinovou vládu. Všechny frakce, které se vyjádřily proti podpoře menšinové vlády, která nemá důvěru, mají na té ustavující schůzi jedinou možnost, jak tomu zabránit. Neustavit se do té doby, než pánové Zeman a Babiš přijdou s konformnějším řešením. Do té doby to nemohou udělat, i kdyby se rozkrájili. Předsednictvo TOP 09 mi proto dalo mandát, abych jednal se všemi frakcemi, s výjimkou ANO a KSČM, kteří tuto vládu připouštějí, abychom se dohodli, že většinou poslanecké sněmovny, neboť tu většinu máme, abychom nedovolili ustavit jednobarevnou menšinovou vládu Andreje Babiše do té doby, než si pánové Zeman a Babiš dají říct a nenavrhnou jiné řešení. Jak prosté. To je naše vyjednávací strategie a s tou jdeme jednat se všemi kluby s výjimkou ANO a KSČM. Děkuji vám za pozornost.